Nechcete nechávat moc peněz v bance? Chcete utrácet v nějaký rozumný míře, ale především někam dál investovat a dál ukládat? Tak přesně pro vás je dnešní video. Vítejte u dalších pátečních rozumů s dnešním tématem, jak efektivně ukládat své finance. Jak zvednout efektivitu svého odkládání peněz, je v principu hrozně jednoduchý. Jsou na to dvě takové základní pravidla. Dost často se mi stává, že za mnou přijdou klienti a řeknou mi: pane Zítko, vy jste nás přesvědčil, máte pravdu. Nakonec jsme zjistili, že tu máme 3 000, které vlastně nepotřebujeme a chceme je někam dál ukládat. Fajn, ale moje první otázka by byla, za jakým účelem ty peníze chcete odkládat. To je první věc, kterou byste si ve své hlavě měli stanovit. Co je cílem těch odkládaných peněz? Proč si je odkládám? Cíl. Pokud budu peníze odkládat jen tak lehkomyslně, protože se mi zrovna chce, tak to má jediný efekt. Že jich trošku naspořím a znova je utratím, ani nebudu vědět za co. Jednoduše si trošku odložím svoje utrácení. Cíl je nedílnou součástí toho, aby odkládání peněz mělo nějaký efekt. Chci nový auto? Chci mít hezčí bazén? Chci si zrekonstruovat svůj dům, chci si koupit dům, chci lepší studium pro své děti. Doporučuji taky ten cíl si někam zapsat, ať už to je na papír, nebo někam do počítače. Jednoduše si ho zapište. Pokud ho máte jenom ve své hlavě, tak kolikrát nestačí na něj jenom intenzivně myslet, protože si tím psychologicky ani podvědomě neuděláte nějaký závazek. Pokud si ho někam zapíšete, tak je dost možný, že na to někdy někdo narazí a možná se vás na to zeptá: hele, proč jsi tady napsal takovouhle věc? No, protože to je můj cíl. Vytvoříte si tím nějaký závazek, proto doporučuji si to někam napsat. Druhou mojí otázkou, když mi klienti řeknou, že nějaký peníze teď na odkládání mají, nebo je společně najdem, je, kdy ty peníze potřebujete. To je druhá věc, druhá základní věc, kterou by si klienti měli ve svých hlavách zodpovědět. Vědět totiž, kdy ty peníze potřebuju a kdy je budu chtít, je taky nedílnou součástí k tomu, aby to mělo nějaký efekt. Pokud si teda ve své hlavě řeknu, chci tohle auto, je pěkný a chci ho za 2 roky. Fajn. Vím, že stojí nějaký peníze a podle toho si můžu vypočítat, kolik já potřebuju těch peněz odkládat, abych to auto za 2 roky měl. To je můj cíl a zároveň vím, na jak dlouho ty peníze budu odkládat. To jsou teda dvě základní věci, které by si měl každý člověk sobě uvědomit, pokud si peníze chce nějakým způsobem odkládat. Existuje hodně produktů, které jsou dobrý na určitý typy cílů a na určitý typy časových rozmezí. Ty časové rozmezí můžeme základně rozdělit na krátkodobý, střednědobý a dlouhodobý. Každý produkt je dobrý a hodící se pro nějaký časový období. Je potřeba taky vědět, jaký produkty by to měly být, ale hlavně, jak by měly být nastaveny. O tom, jak zefektivnit své odkládání ještě víc, se budeme bavit právě v dalším videu. Nicméně pro odkládání jako takový je především důležitá jedna věc, která musí být nedílnou součástí a musí být v pořádku, pokud se rozhodnu odkládat peníze dál. Tou věcí je rezerva. Pokud nemám dostatečně vybudovanou rezervu a nemám kam šáhnout, kdyby se něco stalo, a přesto mám nějaký cíl, který si chci splnit, tak co se stane s tím cílem, pokud nebudu mít rezervu? Ten cíl půjde do kopru. Zmizí, nebo se někam bude muset na chvíli odstavit a počkat, až se finančně zase ustálím. Pokud budu mít dostatečnou rezervu a budu zajištěný třeba i formou pojištění, kdyby se stalo něco horšího, tak mám peníze, kterými vyřeší moji finanční situaci a zároveň si můžu plnit své cíle dál. Takže rezerva je úplně nejzákladnější věc, kterou byste měli mít, pokud své peníze chcete odkládat dál. Máte cíl? Máte časový horizont? Máte rezervu? Fajn. Počkejte si na další video, řeknu vám, jak zefektivnit to odkládání ještě víc a jak trošku víc bohatnout. Mějte se fajn, díky za zhlédnutí. Pokud se vám to video líbí, sdílejte to, pošlete to mezi svý známý a těším se na další díl.